Prajem vám dobrý deň, vážení lektori, milí študenti. Spolu s kolegom Irkem by sme vám radi predstavili článok Computational Design of an Enzyme Catalyst for a Stereoselective Biomolecular Diels-Alder Reaction. Tento článok bol publikovaný v prestížnom časopise Science, ktorý má impact factor 28. Tu máte zdroj tohto obrázku. Tvorcovia tohto článku sú Justin B. Siegel, Alexandre Zangelini a David Baker. Títo vedci pracujú na biochemickom ústave univerzity v Seattle vo Washingtone. Sú známi hlavne vytvorením programu Foldit a tiež programom Rosetta, ktorý im veľmi pomohol pri písaní tohto článku. Tak, děkuji za slovo. A já bych vám rád vysvětlil, o čem ten článek je. Tedy, v organické syntéze máme reakci, která se nazývá Diels-Alderova podle svých objevitelů. A je to v podstatě základní kámen organické syntézy. Ta reakce je velice zajímavá tím, že při ní vznikají dvě vazby na uhlíku. A produkt té reakce je... Produktem té reakce je nějaká chirální molekula. V tomto případě, když použijeme tento dien a tento dienofil a necháme proběhnout tuto reakci, můžeme si všimnout, že zde vzniká chirální cyklohexanový kruh. Čili už ten vznik kruhu je velice zajímavá věc. Tato reakce je v organické syntéze prováděna pomocí klasických katalyzátorů, nikoli enzymových. V přírodě se nevyskytuje enzym, který by tuto reakci katalyzoval. Čili něco takového to, že by reakce byla katalyzována enzymem, v přírodě nepotkáme. Ovšem, pokud bychom byli schopni použít enzym, aby nám tuto reakci katalyzoval, mohli bychom dosáhnout výrazných zlepšení. Například bychom mohli výrazně zlepšit stereoselektivitu té reakce, čili vybrat si, který tady stereoizomer chceme, aby nám vznikal, a maximalizovat jeho podíl v těch produktech. Také bychom mohli vylepšit aktivitu a mohli bychom dosáhnout použitím enzymu celkového zjednodušení a zlevnění té syntézy. Cílem výzkumníků při práci na tomto článku bylo takovýto enzym, který se v přírodě nevyskytuje, uměle vyvinout a vyzkoušet a ukázat, že opravdu funguje. Při vývinu toho enzymu využívali pouze metod racionálního designu, čili celý ten návrh probíhal v počítači a experimenty použili pouze k ověření svých výsledků. Prvním krokem při návrhu nového enzymu je potřeba rozhodnout se, samozřejmě je potřeba vybrat mechanismus, kterým tato reakce bude probíhat, a vytvořit ten enzym tak, aby tomuto mechanismu napomáhal. Čili potřebujeme, aby tento enzym ty molekuly substrátu přivedl dohromady ve správné orientaci a aktivní komplex stabilizoval. Stabilizoval, tím se myslí, že bude snižovat aktivační energii, čili ta reakce bude probíhat výrazně rychleji. Proto potřebujeme, aby enzym měl správnou dutinu, správný tvar aktivního místa, do kterého bude dobře zapadat jak ty substráty jednotlivé, tak ten aktivovaný komplex nebo vůbec všechny ty tvary, které nabývá při tranzitní stav, a také výsledné produkty. Stabilizace dosáhneme tak, že na enzymu by v tomto místě tak, aby vytvářela vodíkovou vazbu s tímto vodíkem dienu a s tímto kyslíkem na dienofilu by měly být umístěny vhodné aminokyseliny, které k té stabilizaci povedou. Tím pádem výzkumníci se rozhodli, že zde by tím akceptorem mohl být kyslík v karbonylové skupině, a rozhodli se, že by na tomto místě měly být aminokyseliny glutamin nebo asparagin. Na tomto místě si přejí mít vodík v hydroxylové skupině
a jako vhodné aminokyseliny jim zde přišly serin, treonin a tyrozin. Čili pro jedno místo, jednu pozici v aktivním místě máme na výběr dvě aminokyseliny, pro tu druhou tři. Nyní se výzkumníci podívali do knihovnů proteinových foldů a vybrali z nich 207, které jsou dobře prozkoumané pomocí rentgenové krystalografie s dostatečně dobrým rozlišením. A také jsou dobře vyvinuty metody, jak je exprimovat v Escherichii coli. Z těchto umístění těch dvou aminokyselin a na tyto foldy vytvořili 10 na 12 možných konfigurací aktivního místa, kde uvažovali pouze ty aminokyseliny, pouze ty foldy a tvary aktivovaného komplexu. Pomocí toho svého nástroje Rosetta z těchto 10 na 19 je všechny prošly, celý ten stavový prostor těch všech konfigurací 10 na 19 byli schopni projít a vybrat z nich 10 na 6, které byly stabilní a vhodné pro další práci. To ukazuje, že v podstatě šance přijít na stabilní konstrukt náhodně je asi 1 ku 10 na 13. V případě, že takto čísla podělíte, je to vidět. Čili je opravdu nutné projít všechny a z nich potom vybrat ten nejlepší. Oni si všech těch 10 na 6 konstruktů je doplnili na kompletní protein, doplnili všechna ta další rezidua a seřadili si je podle vhodnosti a vybrali 84 designů, které se rozhodli a přistoupili k jejich experimentálnímu ověření. 50 proteinů se jim podařilo experimentovat v Escherichii coli a byly rozpustné, čili u nich mohli přistoupit k experimentálnímu testování pro katalytickou aktivitu a ukázalo se, že dva opravdu katalytickou aktivitu vykazují. Nyní toto je enzym DA2000, tak jej výzkumníci označili. Enzym je toto modré. Toto zelené velké. Zde vidíme v detailu aktivní místo. Můžeme si všimnout, ten enzym tady je v podstatě ten enzym tady. A tady vidíme ten dien, který je vlastně tohle. Dienofil, tady ta korespondence je tady. Pomocí této čárkované čáry tu máme zvýrazněné vodíkové vazby. A vidíme zde i ty dvě aminokyseliny tohoto proteinu, které poskytují ten akceptor a donor. Čili je vidět, že ten design počítačový se opravdu povedlo realizovat v praxi. Ta korespondence je velmi dobrá. To výzkumníkům nestačilo a přistoupili ještě k tomu, že tento enzym DA2000 zkrystalizovali a provedli rentgenovou krystalografii a tyto struktury na sebe přiložili. Zde to experimentální výsledek z krystalografie je toto zelené a design je to nadizajnované je hnědé. Jde opět na detail toho aktivního místa. Můžeme si všimnout, že ta korespondence je velmi dobrá, co se týče korespondence na celé molekule. Výzkumníci si spočítali RMSD, to znamená střední kvadratickou odchylku vzdáleností mezi korespondujících atomů a ta jim vyšla jako žádná celá 5 angstrémů, což je opravdu výborné. Teď bych rád přijal slovo Kateřině. Kristýna. Ďalej tyto veci zistili, že ak urobia malé zmeny v reziduách, ktoré sú v styku so substrátom, tak môžu získať ďalšie nové vlastnosti. Konkrétne 6 mutáciami získali enzym, ktorý je 100-krát aktívnejší než enzym, ktorý nazvali DA2000 a tento nový enzym nazvali DA2010. Na tomto obrázku môžeme vidieť, že tento enzym je vysoko stereoselektívny v porovnaní s nekatalyzovaným procesom, táto horná krivka, kde vznikali aj rôzne iné stereoizoméry, tak pomocou enzymu DA2010 vzniká takmer výhradne jeden tento výhodný stereoizomér.
ďalej dokázali, že tento enzym je tiež vysoko substrátovo špecifický. Konkrétne DA2010 je najvýhodnejší pre substrát, ktorý nazvali 2A. S ním prebieha reakcia najväčšou rýchlosťou. So substrátom 2B a tak ďalej prebieha očividne už s oveľa nižšou rýchlosťou. Tento enzym vedci ďalej zmutovali a táto mutácia sa nazýva H287N, ktorý je v porovnaní s DA2010 špecifickejší pre substrát 2E. Týmto vedci dokázali, že malými zmenami môžu získať enzym, ktorý je špecifický na iné substráty. Záver predám kolegovi. Ukázali, laboratoř profesora Bakera se už delší dobu věnuje takovýmto experimentům, počítačovým návrhům nových proteinů. V minulosti provedli experiment, kdy pomocí racionálního designu navrhli protein, který prováděl štěpení vybrané chemické vazby. V této práci přistoupili k tomu, vytyčili si složitější cíl provádět vytváření chemických vazeb mezi dvěma molekulami substrátu. Nyní bych vám rád popsal, co je na této práci významné. Pro Diels-Alderovou reakci neexistují žádné přirozeně se vyskytující enzymy, čili výzkumníci museli navrhnout nové. Pro ten návrh využili výpočetní design, to znamená, všechny ty věci týkající se návrhu provedly pomocí simulací kvantové mechaniky molekulového modelování a toho svého programového balíku Rosetta. Experimenty využili pouze k ověření vlastností těchto počítačových konstruktů. Zde můžete vidět příklad obraze charakterizující ten proces toho designu. Výsledkem byl enzym, který vyznačoval vysokou stereoselektivitu, jak vidíte zde, a také byl substrátově specifický. To naznačuje tento obrázek. Struktura predikovaná a nadizajnovaná si velmi dobře odpovídají a pomocí metod racionálního designu je možné nadále měnit substrátovou specificitu, čili když byl v počítači navržen tento mutant tak, aby katalyzoval substrát označený 2E. Výsledkem výzkumu je tedy enzym, který by mohl být užitý v syntetické chemii. Autoři dále navrhují, že pro vylepšení bylo dobré pokračovat využitím metod řízené evoluce a enzym dále vylepšit. Ako pozitívum tohto článku by sme videli hlavne jeho obsah, pretože táto téma nám prišla zaujímavá, celkom užitočná. A tiež obrázky, ktoré nám veľmi pomohli pochopiť túto tematiku. S přihlédnutím k tomu, že článek byl publikován ve velmi prestižním časopise, je přirozené, že autoři dostali ke sdělení výsledků svého výzkumu velmi malý prostor. Takže z toho vyplývá, že některé důležité informace pro pochopení byly uvedeny až v doplňkových materiálech, které byly velmi dlouhé a práce s nimi nebyla příjemná. S tím souvisí i struktura článku. Je fakt a uznávám, že autoři se podle mého názoru velmi dobře vypořádali s omezeným prostorem, který v prezentaci svých výsledků dostali, a tím pádem to, že článek nebyl klasicky strukturován, je možná nikoli nevýhoda, ale přednost, protože kdyby se o tuto strukturu snažili, možná by ta prezentace výsledků nedopadla tak dobře. Je také dobré dodat, že v porovnání s organickou syntézou je ten jejich enzymový katalyzátor sice dobrá, vysoce specifický, ale ta jeho aktivita je pro praktické využití velmi špatná. Chtěl bych v této prezentaci jsme vám představili článek od Justina Siegla a spolupracovníků.
Chtěli bychom autorům článku poděkovat za spoustu příjemných chvil, které jsme mohli se jejich článkem strávit. Také bychom chtěli poděkovat našemu konzultantovi Honzovi Brzovskému za ochotu, trpělivost a mnoho cenných rad, které jsme, doufám, snažili co nejlépe zapracovat v naší prezentace. Děkuji vám za pozornost a zde je asi prostor pro vaše otázky. Takže já bych chtěl poděkovat za spoustu příjemných chvil, které jsme mohli zažít během vaší prezentace. A těsně ještě než otevřu diskuzi, tak bych znovu zopakoval výzvu už předešlého Čermena, aby dotazy padaly hodněji od vás, studentů, a nejenom od lektorů. Takže otvírám diskuzi. Tak Radka. Já bych měla jenom takovou drobnou otázku. V prezentaci padlo, cituji, že autoři použili struktury se strašně dobrým rozlišením. Tak já bych se chtěla zeptat, co to znamená. Struktura se strašně dobrým rozlišením. Tak asi jsem to tak řekl. V článku bylo napsáno, že vybrali takové struktury, pro které to rozlišení bylo aspoň 2,5 angstrémů nebo lepší. My jsme se nejvíce soustředili na ten 5-stránkový výtah, který byl uveřejněný v tom časopise Science, a v něm se autoři tou organickou metodou příliš nezabírali, protože ono pak by kontrastovalo, že ten jejich přístup je mizerný z hlediska té aktivity, takže ho spíš drželi v ústraní a nějak se s ním zvlášť neporovnávali. Takže to nejlepší, co vám můžeme ukázat, je tady tento obrázek, který prezentovala Kristýna, takže jestli chcete k němu nějaký popis. Takže ten background znamená, jako, že je to ta organická syntéza. To je nekatalyzovaný proces. Prostě samovolné reakce. To vám už já nepovím. Je katalyzovaná, samozřejmě, že je. Tohle to je, že v podstatě vzali dvě skumavky se substrátem do jedné, dali enzym, do druhé dali enzym, nechali to běžet den nebo dva a podívali se, co tam vzniklo. Jednodušili výběr z toho milionu na možných kombinací nebo struktur ve těch 84, to je docela jako signifikantní, ale mě z toho nebylo jasné, tak jestli mě můžete říct, jaké bylo kritérium té selekce. Tak asi stručně by se dalo říct, že oni použili HKTM. Pomocí toho programu Rosetta, oni každé té struktuře přehodili určitý rank a vybrali ty s nejlepším rankem. Z hlavy ne, ale myslím, že to bylo velice jednoduché najít v tom článku. A ještě teda bych měl jeden doplňující spíš jako na úvod vlastně, jaký byl důvod vlastně tenhle organický krok nahradit. Má to nějaký biologický využití? Mluví tam něco o tom, že to skutečně třeba dost často používaná chemická reakce, kterou je potřeba na zefektivní? Tak v článku píší, že Pedras-Alderova reakce je uhelným kamenem organické syntézy, takže pravděpodobně je významná pro ten obor. V závěru píší, že by se dal využít syntetické chemii, takže pravděpodobně nějaké praktické aplikace má, ale jinak bych spíš tvrdil, že toto je základní výzkum, takže tu reakci si vybrali, protože je dobře prozkoumaná a ty mohli na to navázat při tom svém počítačovém návrhu toho enzymu. Takže je to takové spíš jezvíken. A navazuje to dobře na tu jejich linii výzkumu, kdy v předchozí práci se zabývali štěpením toho substrátu, tak nyní chtěli přistoupit ke složitějšímu problému, to znamená katalýza syntézy. Já to si myslím, že jako je chvalivné, je dobrý si vždycky klát ty otázky. Je fajn si říct, že to dokážeme vyrobit enzym, který něco je schopný dělat, ale jestli to má nějaký smysl. No, takže to, že se oni zaměřují tím směrem, je dobrý, ale bylo by fajn, kdyby Thank you.
tady byl další dotaz. Já nejsem už tak. Jste velice pěkně vykodovali z té práce, že na jedné straně se podařilo vytvořit katalyzátor in silico de novo, což je průlom proteinové inženýrství. Na druhé straně ten katalyzátor není příliš kvalitní. Komentovali to ti autoři nějak třeba v diskuzi, kde vidí rezervy, kde vidí směry k dalšímu vylepšení toho protokolu, aby získali kvalitnější katalyzátor, nebo se tomu vyhnuli? Bylo tam spomenuté, že by se mohl podrobit ty evolučné Přízené evoluce. Přízené evoluce. Přízené evoluce a tím ten enzym vyvinul. Ještě byl tam dotaz. Já mám takový bezpodrobný. A pořád vyrazňujete tu špatnou aktivitu, ale jak je to vlastně složité udělat úplně nový katalyzátor, úplně novou strukturu, která katalyzuje úplně něco nového? Tak. To je asi jejich omluva, že v podstatě ta jejich práce je revoluční, takže se od nich nedají čekat úplně zázraky, to máte pravdu. To asi tak jako naše, na toto byla neoprávněná. Takže ukončím diskuzi. Moc děkujeme za pěkný výkon.